Vážení spoluobčané, přichází adventní čas a nejkrásnější svátky v roce, svátky vánoční. V letošním roce vinou koronaviru jsme nemohli pro vás uspořádat řadu adventních akcí a nemohli jsme uspořádat i vánoční setkání při rozsvícení vánočního stromečku. Jak vidíte, přicházím ze zámeckého parku, který je již vánočně vyzdoben, tak jako Valštejnovo náměstí a Husova třída. Zvu vás tímto k procházkám naším městem, procházkám v čase adventního i v čase vánoční. A nyní stojím na Valštejnově náměstí. Za mnou je připraven vánoční stromeček, který nám darovali naši spoluobčané. Rovněž máme vedle vánočního stromečku nový betlém. Je 29. listopadu 17 hodin. A já v tomto čase a při této příležitosti pro vás vánoční stromeček takto rozsvěcím. Vážení spoluobčané, přeji vám krásný adventní čas, příjemné prožití svátku vánočních, hodně zdraví, štěstí a spokojenosti v novém roce. Odbyla adventní hodina. Chval každý duch Hospodina. Opatrujte světlo oheň, ať není žádnému škod.